Já vás tady vítám na setkání JBoss User Group, prvním v dubnu. Setkáváme se každou první středu v měsíci, takže příští měsíc pro vás budeme mít připravené nějaké další téma. Dnes jsme se tady sešli, aby jsme si povídali něco o HTTP serveru, o Tomcatu a o Modclusteru. Jak tady vidíte, kolega si pro vás připravil docela zajímavý demo, tady z více stroji, takže na to se určitě můžete těšit. Ještě než začneme, tak já se zeptám, kdo je tady poprvé úplně tady na této akci, kdo tady ještě nebyl. Aha. A kdo z vás se účastnil developer konference, co tady dělali teď? Děkuju. Tak jo, tak k té mé prezentaci. Já tady budu chvilku něco povídat o Tomcatu a o HTTPD. V začátku si povíme pro ty z vás, kteří se s těmahle technologiemi ještě nějakým způsobem neseznámili, co to je, jak vám to může pomoct. Pak se tady pokusím říct něco o nových vlastnostech HTTP 2.4 a pak něco o nových vlastnostech Tomcatu 7.8. Jenom na začátek, abych věděl, kolik z vás to tak nějakým způsobem už používá. Kdo z vás používal někdy nebo používá HTTP od Apache? A když se zeptám na ten Tomcat, jakou verzi Tomcat používáte? Sedmička. Takže možná už teď budu chodit s dřívím po lesa. Takže nejdříve pár slov k tomu HTTPD. Je to multiplatformní server, který vlastně poskytuje dnes již základní vlastnosti, což jako třeba reverse proxying, load balancing a virtual hosting. Pro ty z vás, kteří s těmito termíny úplně nejste obeznámení, ten virtual hosting umožňuje, aby jedna instance toho HTTPD obsloužila vlastně vícero domén. Load balancing, to je v celku samovysvětlující, ale představte si, že máte kdyby více instancí toho HTTPD, které mezi sebou si nějakým způsobem předávají tu zátěž. Takže není vytížená pouze jedna instance, ale nějakým způsobem se to rovnoměrně mezi ty instance rozbíhá. A reverse proxying se používá většinou tehdy, když třeba máte nějaký SSL certifikát, který chcete dát vlastně tomu jednomu serveru, který je vlastně vpředu, a ten posléze nějakým způsobem komunikuje s těmi dalšími servery. Když se na to podíváte dneska, když máme všude cloud a podíváte se na tu situaci mnoho let zpět, kdy vlastně začalo HTTPD, tak ty světy jsou dnes úplně jinde. Dříve to bylo tak, že vlastně byla třeba představa, že budete mít jednu instanci HTTPD, která vám obslouží skoro vše. Dnes vlastně máte mnoho serverů, ať je to Tomcat, nebo JBoss AS, nebo prostě jakýkoliv jiný aplikační server, může to být třeba něco, já nevím co, může tam běžet Python, může tam běžet PHP, třeba, je to celku jedno, ale vlastně takových backendů budete mít určitě více, který bude vlastně za tímto jedním HTTP serverem. Každopádně ta situace se změnila a to HTTP se tomu musí přizpůsobovat. Dnes v podstatě je potřeba, aby už byl clustering tady na úrovni tady toho webserveru. Tady mám pár statistik. Někdo tvrdí, že už se moc Apache nepoužívá a že vlastně vítězí Nginx, ale stále vidíte, že ta situace k tomu dubnu 2013 je taková, že Apache má 62,3% v podstatě těch obsluhovaných webových stránek. Teď již pár slov k tomu HTTP 2.4. Zejména tam bylo pár vylepšení, co se týká výkonnosti. Je to, jak jsem ji říkal, snaha, aby ten server měl vlastně lepší profil, menší paměťovou náročnost, rychlejší start. Další z výrazných změn je vlastně asynchronní vstup-výstup. Nyní jsou ty NPM module workers vlastně implicitní, protože v té verzi 2 těch implementací NPM bylo v celku hodně. Pak třeba z verzí 3, která je teď v plánování, přichází výrazné zjednodušení a koncentrace v podstatě pouze na část z těchto implementací. Kdo z vás ví, co to je APR? Kdo z vás to někdy slyšel? Když
se podíváme na to API, je to nějaké platformně nezávislé API, které vlastně řeší nějakou alokaci paměti, atomické operace, zamykání, nějaký file IO, thready, mutexy a tak podobně. V podstatě dříve ta idea byla, že se to nějakým způsobem rozroste na více Apache projektů, ale moc se to nestalo, moc dalších projektů vlastně to nepoužívá a těch multiplatformních knihoven, které přišly, je vcelku mnoho. A některé z nich jsou výrazně lepší, takže třeba pro Apache HTTPD 3.0 se vlastně vůbec nepočítá s tím, že vlastně se tady ten API bude stále nadále používat. Ale pro tuto aktuální verzi bylo podniknuto tolik kroku, aby prostě to bylo optimalizováno tak, jak to jde, v podstatě co nejvíce pro tu linii 2.4. Pak když se podíváte na ty novinky, co se týká modulů, máte možnost nějakým způsobem lépe kontrolovat bandwidth pomocí mock rate limit. Jsou tam nějaké vylepšení, co se týká bezpečnosti, například smart hack timeout, kde si můžete nastavit různé timeouty například pro serving headerů nebo těla vlastně té HTTP zprávy. Je to vcelku slušně konfigurovatelné. Pro ty z vás, kdo používají Lua, tak vlastně je tu možnost použít mod Lua. A je tady vlastně kompletně odlišná implementace vlastně mod Slotman, která právě by měla nějakým způsobem to pomoci tomu, že ty proxy budou jakoby více cloud friendly. Ta implementace toho mod Slotman SHM je v podstatě navázána na modcluster nějakým způsobem, nebo respektive ten koncept bere z modclusteru, o tom si tady dozvíte něco více od kolegy. U těch reverse proxies je vlastně podpora pro dynamickou konfiguraci, můžete změnit v podstatě nastavení toho clusteru, aniž byste museli ten server restartovat, a bylo tady vlastně nějakým způsobem se pracovalo na tom mod proxy, vytvořil jsem mod proxy express, který vlastně je určený pro služby běžící v cloudu. Jo, čili v tom cloudu v podstatě jde o jakousi škálovatelnost, vysoký přístup, možnost nějakým způsobem rychle servírovat ten obsah, abych to nějakým způsobem zhrnul. Kdo z vás používá Java EE 6? Tomcat 7 má vlastně nějaké, implementuje za prvé servlet 3.0 a JSP 2.2, čili to jsou v podstatě úrovně s Java EE 6. Co tam je nového pro ty z vás, kteří se s tím ještě nesetkali, tak je to možnost asynchronně vykonávat nějaké procesy. Je tam zvýšená vylepšení extension support a plugability a máme v podstatě nový set anotací právě pro servlety. Co se týká ještě JSP, Java Server Pages 2.2, tak Jasper je vlastně nyní implicitní engine pro JSP v rámci Tomcatu. Pokud jste používali předchozí verze, tak je pro vás možná podstatné to, že Wolfs byly nahrazeny filtry, což je vlastně standardní přístup v servletu, jakým způsobem tyto úlohy zpracovávat, ale důležité pro vás je, že stále můžete ty volby používat, je tam jakási zpětná kompatibilita. Rovněž, jak jsem říkal už i u toho HTTPD, i u tom, kterým se pracovalo na zrychlení, čili ty časy vlastně startu Tomcatu jsou výrazně rychlejší a je celkově jednodušší Tomcat nakonfigurovat programově vlastně pomocí API. A já se dívám, že jsem tady vlastně o jeden slide zpátky, to se omlouvám. Potom, když se podíváte na to, co nabízí Tomcat 8,
tak vlastně se připravuje implementace servlet 3.1, který nabízí zejména dlouho očekávané non-blocking I/O. Je tam také možnost přecházet na vlastně jiný navazující protokol, ať už to je Speedy. Kdo z vás zná Speedy? Je to vlastně implementace od Google, která by měla výrazným způsobem zkrátit vlastně časy na načítání stránek. Je to okleštěné v podstatě o to, co si kdyby HTTP protokol nese z dob dávno minulých a co už vlastně dneska se zas tak moc nepoužívá. Čili tady vlastně tento mechanismus je implementován v servlet 3.1. Zároveň vlastně by měla přijít nová verze GSP a je chystaná podpora pro WebSockets. Já bych se zeptal, kdo z vás má k tomuto nějaké otázky, jestli jsou. Pokud nejsou, tak já jsem to teda chtěl trošičku rychlejc, než jsem původně plánoval, tak předám slovo kolegovi.